Že? Jo, není tak živý, jo. To je opravdu velký, tak to tak... Ale stabilní neznamená, že to není živý. Že stabilní neznamená, že to není živý. Ještě budeš zkoušet to, akrorežim? Ne, vyšší otáčky, víš, co to bude dělat na vyšší otáčky. To je mě furt hrozně nízký. To byl maximum, ty říkal, že jsou malý otáčky. Že nepomalu dolů. A teď ty máš ještě křivku, že jo? Já nemám křivku. No. A to přidal si jenom to, nemáš nějaký expa zlý teďka? Ne, jenom plyn. No, ale už jsou ty správné otáčky. Že je živější nahoru? Ne. Ne? Váž. No, tak ono je třeba, že to nemusí být takhle živý nahoru. Víte, je to velký, že jo? Ale to se bude teďka. Ne. Ne, tak mu to ne. Tak nebodní. Ne. Tak si vole. Držel mi to v ruce, ne? Jo. Ty ho? Ne, ale nie prvé. Jo! Mám radost, kde? Otoč ho bokem k nám. Co? Otoč ho bokem k nám. Mě nechá být dobré. Takhle kousek dál, jo? Jo, je? Jo, vůbec to neděre, ty vole. Kolik máme čas? Žádný. No, já myslím, že ta nádržka bude tak 10 minut maximálně. No, to je pěkné. Tak musím doladit trošku. Jo, znamená, že se nelítá žádná prasárna. Mám radost.